Ahoj přátelé, tady Míša Matějčková, autorka projektu Cyklicky k sobě. Jsem tady s dnešním dalším dílem naší mini dílničky s názvem Pomoz si sám. A dnešním tématem je, jak poznáte, že vám někdo lže. Takovým podtitulem toho tématu by mohlo být komplikované? Ne, jen to není celá pravda. My se dnes podíváme na toto téma v rámci vztahů, to znamená, v podstatě si řekneme, proč komplikovaný vztah je vždycky vztah, který je neupřímný. Podíváme se na to, jaké možnosti máme ve chvíli, kdy se do takového vztahu dostaneme, a taky se podíváme, proč se to děje. Tak, nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Tak, jakmile mám pocit, že je něco komplikovaný, znamená to pouze, že je mi v dané oblasti něco podstatného skryto. Nebo situaci. Teďka jsou dvě možnosti, proč je něco skryto. My se podíváme, já jsem vám dnes namalovala obrázek. Tak, my se podíváme, co je tam vlastně skryto. Jo, doufám, že to uvidíte. Je nám skryta tahleta truhlice pravdy a je zavřená, jestli to vidíte. To znamená, ve chvíli, kdy je cokoliv komplikované mezi dvěma lidmi, je to o tom, že tam prostě není vysloveno něco, je tam schovaný něco, co ale je potřeba, aby bylo vyřčeno. Protože jinak vlastně to právě tomu našemu vnímání nedává smysl. A naše intuice nám naprosto přesně říká, tím, že cítíme, že je to komplikované, že tam je něco, o čem ještě nevíme a potřebovali bychom to vědět. Takže je dobré intuici poslouchat a my se teď podíváme na ty dvě varianty, proč se vlastně tohle jakoby může stát, že je mezi dvěma lidmi ta pravda vlastně skrytá. Může to být tím, že na jedné nebo obou stranách chybí otevřenost. To znamená, když vám to tady namaluju, tak to znamená, že máme vlastně jakoby nepřístupné srdce. Jo? Tak. Krásně jsem vám to namalovala. Tak, máme nepřístupné srdce. Jo? Prostě nejsme otevření. Dalším důvodem, proč se tohle může dít, je, že v tom vztahu chybí upřímnost. To, že nám chybí ve vztahu otevřenost, může mít samozřejmě spoustu důvodů, za které zdánlivě jakoby úplně nemůžeme. A to je prostě třeba příklad to, že se bojíme otevřít druhému člověku, že nedůvěřujeme lidem, protože už jsme byli mockrát v minulosti zraněni nebo zrazeni nebo opuštěni, odmítnuti. Takže se bojíme vlastně, že se nám to stane znovu a bojíme se, že znova budeme muset prožít tu bolest a tím pádem radši zůstáváme zavření, radši to srdce neotevíráme. Tak, co tam máme dál? Jo. Ve chvíli, kdy je to tento případ, že nám chybí otevřenost, tak to není až takový problém, jako když nám v tom vztahu chybí upřímnost. Protože pokud tam chybí upřímnost, tak to znamená, že ten dotyčný člověk prostě není ochotný hrát s námi čistou hru, ať už k tomu má jakékoliv důvody. Takže pokud tam chybí otevřenost, viděla bych i cestu ven. A ta cesta ven může být právě v tom, když se podíváte na ten obrázek. Tak tady u každé té postavičky vidíte, ona tam má takové dvě bubliny nad sebou. To znamená, ona vždycky má možnost ve chvíli, kdy toto odhalíme v tom vztahu, že tam chybí prostě ta otevřenost, tak máme na jedné či druhé straně vždycky stejnou volbu. Buď to od toho budeme utíkat, to znamená, buď ve vztahu třeba zůstaneme, ale budeme dělat, že se to jako vlastně neděje, že to nevidíme. Jo, příklad. Přijde kamarádka, která vidíte, že prostě má slzy na krajičku, že je úplně v hajzlu, že prostě se jí něco stalo. Ale ona se s váma bude bavit o počasí. Prostě není otevřená, není vlastně upřímná, neukazuje tu svoji pravdu. Jo? A ve chvíli, kdy vy budete v té fázi, že budete utíkat od té její zavřené pravdy, tak s ní vlastně budete hrát jakoby tu hru.
A v praxi to vypadá tak, že se s ní klidně budete bavit o tom počasí a budete dělat, že nevidíte, že jí vlastně jako trošku ukápla slzička a vůbec na to nebudete reagovat, že ona vlastně potřebuje spíš brečet a potřebuje řešit asi něco jiného. To znamená, v té chvíli vy vlastně zůstáváte pořád tím, kdo utíká od té pravdy, která je mezi vámi nevyslovená v té dané situaci. No a potom je varianta, kdy vlastně vy se odhodláte rozlousknout ten oříšek a otevřít tu truhlu, která mezi vámi vlastně je, tu neotevřenou truhlu pravdy. A to bych viděla jako hodně léčivou cestu. Dokonce bych i řekla, že to je přesně důvod, proč je pro nás lidi tak jako základní potřebou být ve vztazích všeho druhu. Právě proto, že nám to pomáhá otevírat ty naše bolesti a uzdravovat je, které máme schované právě v těch truhličkách, kvůli kterým máme vlastně zavřená ta srdce. A proto vztahy k životu potřebujeme. Není to jenom o tom, jako abychom měli s kým prožívat radostné chvíle, ale je to právě o tom, abychom měli někoho, kdo nám pomůže otevřít i ta naše bolavá místa, a nebo prostě s námi jen dokáže být v takové chvíli. A my se tím vlastně učíme, že je v pořádku i to, že zrovna nejsem úplně okouzlující a nejsem úplně happy. Jo, takže to je důvod, proč vlastně jsou pro nás vztahy tak podstatné. No a mám tady ještě něco, abych na něco nezapomněla. Jo. Dobře, já bych k tomu dodala možná už jen to, že samozřejmě čím jakoby je hlubší ten náklad v té pokladničce naší, tak v té truhle s tím pokladem, tak čím jakoby je tam bolestivější náklad, který je potřeba dostat ven, tak tím víc nám záleží na osobě, se kterou na tu věc narazíme. Teď jsem to řekla dost zamotaně. Ale zkrátka, představte si, že vám vesmír pošle do života, pokud máte v té truhličce nějakou hodně velkou bolestivou, traumatickou prostě vzpomínku nebo bolest, kterou je potřeba vynést na světlo, tak vám vesmír pošle na pomoc člověka, ke kterému vy budete mít hodně hluboký vztah, jinými slovy, kterému na vás bude velmi záležet a vám bude velmi záležet na něm. Napsala jsem o tom článek, dám vám na něj odkaz dolů pod video, jmenuje se Pravá láska existuje a je to přesně o tom, že ve chvíli, kdy máme projít nějakou těžkou zkouškou, tak nám vesmír pošle na pomoc do života člověka, který v nás opravdu probouzí tu opravdovou lásku a na kterém nám tolik záleží, tolik ho milujeme, že nám to stojí za to, tou bolestí projít a uzdravit jí. Protože víme, že ve chvíli, kdy tu bolest nevypustíme ven, tak vlastně v životě nedokážeme to srdce otevřít. A my tomu člověku, protože ho milujeme, to srdce otevřít chceme. Je to taková motivace od vesmíru. Otevři srdce, pošlu ti někoho, kdo stojí za to, aby si kvůli němu to srdce otevřel a on ti pomůže tady tu bolest překonat. Tak, přátelé, já vám ještě přidám dolů odkaz na další články, které s tím tématem souvisí. To znamená, jak třeba poznáte o tom, že poznáte, že vám někdo lže, že je to komplikovaný a složitý, protože pravda je vždycky prostá, jasná, stručná a když žijeme v pravdě a ze srdce, tak vždycky všechno v životě jednoduše plyne. Jakmile se věci komplikujou, pořád do kolečka, jsou to zamotané kruhy, tak vždycky to vypovídá o tom, že tam je nějaká neotevřenost, nějaká neupřímnost a něco tam není žito vědomně. Jo? Nebudu se tady do toho teď zamotávat a komplikovat to ještě vám. Dám vám odkazy na ty články, které s těmito tématy souvisí dolů do popisku videa. Pro dnešek je to asi vše. Pokud se vám dnešní téma líbilo, budu ráda, pokud se mnou podělíte o vaše zkušenosti, jestli máte nějaké v této oblasti. A budu vám držet palce, aby se vám dařilo toto uvědomění aplikovat do všech oblastí vašeho života, protože samozřejmě to není jenom o vztazích, ale my jsme si to dnes na těch vztazích ukázali. Pokud se vám líbí moje práce, moje tvorba a informace, které mi pro vás nějakým způsobem chodí a já se je snažím předávat, tak budu ráda za jakýkoliv like nebo odběr a uvidíme se zase příště. Mějte se moc hezky. Ahoj.